Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska budeme hrát karty s mým bratrancem Adamem. Ahoj, já jsem Adámek. No, budou 3 kola a jeden z nás vyhraje. Tak máme tu první kolo karet. Každý máme 4 karty. Vyšla nám tady zrovna červená 7, tak se koukneme, jestli platí, když tak by platila na Áďu. Má štěstí, není tam červená. Dobře, tak hrajem. První hraje Áďa. No lidičky, takže já nic jiného nemůžu dát, protože já žádný nic červený nemám. Tak si musím líznout. Áďa lízá, já dávám červenou 10. A teďka hraje Áďa. Teďka já mám, tady mám Krále červenýho. Já mám zase krále kulovýho. Já zase mám stojku. Problém je v tom, že místo toho, abych já stál, tak stojí Áďa. Stojím. No, tak Áďa stojí, já si beru. Já to změním na žaludy. To se mi zrovna hodí. Tak hraj. Vypadá to zle. Zase tak zlý to není, 9. Už jsem myslel, že mi tam dá 7, jak se tvářil. A já jsem vyhrál. Počkat, co si to... Jo, ty jsi vlastně vyhrál. Tak, dobrý, první kolo vyhrál Áďa, dobrá hra, Áďo. Jo. Tak a Já další... jsem vyhrál, lidičky, já jsem dobrý. Věřte, že já vyhraju ty 3 kola. No, to se ještě uvidí. Tak další kolo bude za chvíli. Takže jsme u druhého kola. Áďa vede 1-0. My jdeme na druhé kolo. Áďo, pojď. Tentokrát znovu začíná Áďa. Začínej. Jo. Takže já na co měníme? Jo, koukáme. Listy. Já tam dám list. Já dávám 8 listovou. Já to měním třeba na červený. Ty já nemám, já beru. Tak já tam dám. Zase nic nemám. To já si taky musím líznout. Já furt nic nemám. Já mám tohle. Spotka. Toho taky nemám. A já jsem vyhrál. Tak Áďa vyhrál druhý kolo. A teda vede 2-0. Jsme u třetího kola karet. Tak jdem na to. Adam vede 2-0. Tak, začíná hrát zase on. Takže já tam dám asi tohleto. 8. Červenou. Červenou 8. Já dám červenou 10. Já dám červeného krále. Já měním na listy. Já právě mám. No já taky. A já nemám a Filipek asi vyhraje. A já mám. Tak tohle kolo jsem vyhrál, ale Áďa vyhrál celou hru, takže gratuluju, Áďo. A dostane hlavní cenu. Jinak tak doufám, že se vám to líbilo. Lidi tuhle kartu a ještě tuhle kartu.
Tak doufám, že se vám to líbilo, no a prosím dejte like, případně i odběr. Díky.